Je jeden obchod, byl jsem tam nakoupit nějaký věci, které jsem potřeboval do toho bytu. Šéfe, když vidíte, že jsem tady kupoval, já jsem tady byl včera a myslím, to potřeboval jenom vyměnit. A já jsem si venku uvědomil, že ty věci, co jsem si chtěl vzít, tak jsem je ukrad. Jsem s nima vyšel ven. A on, ale tak máš ty věci v ruce, říkám, jsem je ukrad. A on, ty pí, nás chytí, ty. Říkám, když jsme venku už. No a úplně poslední věc, tak mě vytáhli, že se cítím, že jsem něco víc. Oh, já už jsem mu ani nechtěl odepisovat. Já už jsem ani nechtěl odepisovat, že pro mě už to byla uzavřená věc. A čím víc lidí to vidí, tak čím víc lidí je hejtrů. Napiš na telefonní číslo. A jestliže nemáš moje telefonní číslo, tak se mnou nemáš co mít problém. Ale fakt tam čtu fakt hejty. A jako vidím, že se skupuje negativní energie vyloženě na některých mých příspěvcích, které jsou právě spojený s tělem na tělo. A... Ale zase pro Sergeje, když z toho vykličkuje, ať už, já nevím, nějakou žalobou, úspěšnou nebo něčím, tak má nejlepší promo na album. To spíš, je to něco, co by někdo nečekal. Hele, a vy jste poslouchali někdy Sergejovi tracky nějaký, nebo ne? Čau lidi. Čauky. Ahoj. Vítáme vás u dalšího dílu Chill Talk podcastu. Yes. Tolku s chillem. Oh, yeah. Jsme tady a s chillem si budeme chillit chilláky. Yes. Chile. Jsme v Česku, mohli bychom být v chile. Stý. Hodně dobrý. Ja. Jaký nás čekají dneska chillový témata? Hodně v pohodě. Vyčilíme se. Hodně jo. V chillu. Začínáme. Tinder v Čechách. Je to aplikace, nebo přesto jenom Filip? Tak, počkej. Tinder v Čechách. Nepočkej, to dáváme vážně. Jo. Tinder v Čechách je to aplikace, přes kterou se schání a nebo je to seznamovací aplikace. Jo. A říkal nám to, že my jsme teďka byli u mě na zahradě. A kde Filip? My ti to vysvětlíme. Ti to. Jo? OK. Takže. Chtěl bych být divák teďka. Jo. Tak se koukej. Cizinky, jestli nám vadí, pokud by byla prostě holka z jiný země. Jestli nám vadí, kdyby holka byla z jiný země, pokud by jsme byli s cizinkou. Uh-huh. Jo. Tak jo. A potom na Hero. Tak já jsem měl jeden hrot se střihačem, takže vysvětlím. To vlastně nevíte, protože jsem to se stalo nedávno, teďka jsem to ani neříkal. Takže tam řeknu. To zase bude příběh. Příběh, ne? Jak já z toho nepamatuju, ale řeknu. Co je rarita mezi holkama, nebo co dneska znamená, že ta holka vlastně je speciální? Uh-huh. Není to prostě nic basic. Uh-huh. Veď? Basic hole. No a potom poslední téma, tak co se teďka nejvíc řeší, tak je Sergej s Tadeášem Kubienkou, takže mrkneme na to potom. Co jsem měl mrknout nějaký video nebo něco? No to ne, prostě. To na Hero nečekejte. Tak jo. Tak jdeme na to, tak jaký je první YouTubeový téma? Tinder v Čechách. OK, měl jste někdy Tinder nebo ne? Já jsem ho měl, ale nepoužil jsem ho v Čechách, ale jenom v zahraničí. Já Tinder měl. Ale já měl problém, že mi to ty holky nevěřily, že to jsem já. Proč jsem neřekl, ať ti napíšou na Instagramu, že jste... Tak jako věřil. Já jsem jim to říkal, že jo, ale většinou mi jako nevěřili, že to jsem já, takže ani nedávali na to ty lajky nebo takhle. Je takhle. Ale co hodně sleduju, tak ty lidi, co si to zaplatí, tak jako oni mají ranec propojení vždycky, že fakt jako rance, když si to nezaplatíš, tak to tam lajkne jednou za čas nějaká frajerka. Ale... Co řešíme, no. Je to, jestli ta aplikace je kvůli s***u, anebo kvůli fakt jakože seznámení. Mm. Co si myslíte? Za mě půl na půl. Že fakt? Znám, že znám lidi, co tam hledají jako bodání a pak tam znám lidi, kteří tam ty fakt hledají reálný seznámení. Já si myslím, že je to spíš 95 na 5. Teď jsem ti to chtěl říct, že hodně lidí znám, co nebo jakože většinu lidí znám, že to má jenom jako na to. Já spíš neznám nikoho, kdo to nemá na fuck, jo. Proč mluvíš furt tak prostě? Omlouvám se, na soulož. Se to bude hrozně stumovat, vypípávat. No, dobrý, já se omlouvám, jo, dobrý, vy, slušný doktoře. Ale ne, Miami Vice, ne, už se cítí, ne, Kalašnikov mu dejte. Já jsem zdovolený, nechte toho. No, takže ty si myslíš, že to je půl na půl? Já znám lidi, kteří fakt to mají i na seznámení, lidi, kteří to mají na píči. Já to třeba měl jako hlavní. Asi. Vždycky, když jsem prostě chtěl... A znáš někoho, kdo si řekl, nechci tam soulož, chci pouze právě poznat, jo, nového člověka. Holek, fakt. Jako, ale hodně holek to tam píše, ale nemyslí no, to tak. Jako. Tak jako oni to chtějí poznat. Víš, to myslím, a pak ne? S tebou jdou ven. Na jednu stranu jo, ale na druhou stranu, teďka nedávno jsem to řešil, že hrozně moc kluků, ale fakt hrozně moc, nejsou takový ty prostě jako...
jak to říct, takový ty alfy, který... Predátoři. Jo, který jdou a umějí ulovit tu frajerku. No, ale počkej, to je velký rozdíl. To, jestli se jim to povede, anebo jestli to, jestli chtějí. To, no, že počkej, se jim to nepovede, počkej, to už je druhá věc. Já dojdu k myšlence. Tím, že hrozně moc frajerů jako neumí zbalit tu holku a ty frajerky napíšou, že se chtějí seznámit, řeknou, že se chtějí seznámit, tak tím, že on ten kluk neotevře tu tajemnou komnatu, tak to zůstane reálně jenom u toho pokecu a tím pádem nemůžeme znehodnotit to, že ta holka fakt se chtěla seznámit. Aha, no, ale jsem myslel, že řekneš, no, že ty holky si to tam napíšou schválně, aby tady ty kluci si mysleli, jako, že nejdou po tom masu, ale ty holky to stejně chtějí. No, oni to někde vnitřně můžou chtít, ale nepřiznají to. Já. A možná ani sobě to nepřiznají. Okay. Za mě. Podle mě sobě, jo. No, jo. Když ho máš v sobě. Ja, si řeknou, tak teď jo. teď přiznávám. Přiznávám se. Doufám, že jsi zumil. Hermelín. Doufám, že jsi tam dal poličana. Hromadu. Dvouměsíčního. Tej, není problém. Byl by poličan. A počkej, abyste používali i tady v Čechách jako ten Tinder? Já jo. Fakt jo. No, no jasný. Já jsem tam seznámil s pár jako frajerkama. Z kolika? Málo, já jsem měl hodně Instagram. Tak. Mám rád Instagram. A to jsem to přesně, jsem řekl jemu. Říkám, on, já si udělám Tinder, dneska to řek. Já jsem neřek. Přestaň. Ale jako Tinder je fakt dobrý na je to aplikace na cigáně. Teď jsi to konečně přiznal, hej. Konečně si odkryl svoji pravou tvář, pane Eri. To je chyba střihu. Ne, to není chyba střihu. Jak se osám. Chyba střihu celý. Jsem fakt dobrý na minže, ty. Neřek, jo, to si řek. Já jsem řekl nám... Vystříní mi to na TikTok, jo? Se stříjí úplně tu kompilaci celou. Úplně, hej, jak to na nic není, a pak hej, tak dobrý na minži. Nejlepší je, jak ten náš stříhat vždycky neví, když se děláme srandu a neví, co má dělat. A teď tam úplně. Tak co z toho? Mluvíme k tobě, jo? Teď mluvíme k tobě. A teď furt dělá. Jak to je? Tady, nejsi tohle taky stříhni, tohle taky stříhni. Stříhneš to? Už se stříhal? Sorry, kámo. Já vypadám, že si dělám srandu. No, takže jsme přišli na to, že Tinder je vlastně... No takhle, vlastně... seznamovali jste se tam někdy s někým jenom, abyste šli třeba na kávu a šachy? Ne, na kávu. Ty už zmyšlí partie v hlavě, ne? Smečko, kůňo, L2. Vyticho. Ty, jsem táhl koněm. Blbci, ne, hele, úplně jako vážně. Já to používám jenom v zahraničí, já to v Čechách fakt nepoužil. Ani jednou? Ne. Ale v zahraničí... Kámo, ty jedeš do zahraničí na třeba na tři dny. Na Tinder tour. No. A ty tam scháníš holky, jo. Co ty jsi za člověka? Mare, uchyl, je to uchyl. Drž ty... To vysvětlíte mi dvě jezdy. Řeknu vám tak to. Boj. Koukej, jo, prostě. Seš, zahraničí, jo, pláže, moře, hudba, jasně. Toto jedeš si Dexter, a tak. Uchyl, díky ty pláže. Nestáš, drž... No a tam reálně jsem jakože několikrát jsem se fakt chtěl jenom s někým seznámit. Že se znudil, chtěl no, pokecat. Jo, jo, a že prostě jsem chtěl třeba, když jsou v nějaký velký partě a třeba byli, nevím, šli prostě na pláž a dali stand drink a byli v tom třeba, nevím, 15-20. To jsem fakt chtěl upřímně poznat. Být s nima, chtěl jsi být jejich kamarád. Jo, ne, chtěl jsem prostě jakože jenom zažít takový ten vibe, bavit se anglicky, být hello, u moře can I be your a friend? S tím. No, thanks. Jsi no, orgán jak Dexter. Hej, počkej. No, takže seznáme se s takhle. Jo, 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 jo. Jo. Ty? Jo. ale, ne tu, ze kterou jsem se tam její mámu. Ne, prostě někoho jinýho. Prostě jo, tak to víc kámošku. Co? Segra, kámoška, teta, sestřenice. Nějaká kámoška, prostě, já nevím. Jsi tam viděl nějakou partičku a řekl jsi, ty třeba budou mít Tinder. Ne, normálně jsem si psal prostě s někým na Tinderu a říkal... Řekl, hey, we are on the beach, you know. No, a prostě řekl, jako, že jsou prostě někde, a říkám, no, tak jako, že přijde. Yes, I'm coming. No, tak jsem a prostě... A napsal si kamen, jako, že přijde, jako... Yeah, I'm coming. Napsal Dexter. Ukradnu ti klobouk a nechytíš ani jednu rybu. No, děj. No, děj. No, co? No, co? No, tak řekni. Řekni, o co ti jde. Děj.
A tak si vyprávěl věc. No tak když už jsem jí řekl, čel no, jsem prostě, I'm coming, řekl ti, to mé příběh, přišel jsem na Tinder, jo, říkám, čeko, co děláš? Ne, řekl počkej, ne, ticho, hey my friend, říkám, ona, hej, jsem tady, říkám, jdu tam taky. Ticho, no thanks. Hello, I'm here, hello, I'm here. No, přišel jsem tam, byli tam lidi. No, dělej. Hraj sebe, tu holku. Počkej, první úvodní ne, scéna, taky, jo, pláže jo, na pláži. Jo, Dick. Hello. Is it me you're looking for? I can see you in your eyes. Hey, no, no. I like your friend. You are, yeah? You're a friend, very beautiful. Okay. Do beer? No, I'm fine. You can go home, my friend. Go home. Do you wanna shag my girl, friend? No. But you said you f***ed her. Yes. No, I don't want to. So? I don't want to. I don't want to. What is this, Taiwan? I don't want to. What is Taiwan? I don't want to. I don't want to fuck your friend. I don't want to fuck your girlfriend. No, her friend not so beautiful. I don't want to fuck your girlfriend. Instagram so much more beautiful. I don't mind to. I don't mind to. I don't mind to fuck your girlfriend. Tak řekni. Co? Takže prostě napsal jsi s holkou na tom Tinderu, s kterou si vlastně nespal, ale spal si s její kamarádkou. Jo, ale cíl byl potkat se s nima na pláži. To, že z toho vzniklo něco jiného, už je druhá věc. Že život je cíl víc než jenom obnožená vesta. No. Akorát jsme byli na pláži, jak jsme vestu nechali na pokoji. Okay. Že život je víc než jenom dálnice. A ty jsi ji dával na pláži? Ne. Na pláži. Čum, byli jsme, A kde jsi dal, kde? No, byli, no na hotelu, že jo. Byli jsme jako prostě na pláži, a byl že jo. A na Tinderu toho, nebo ne? Ne, na pláži jste byli na té party, až jste na hotel. Jo, jo, ale tak to se jakoby sešlo ve víc lidech, že jo. Že my jsme jako nezůstávali, protože tam je pak zima už potom večer, že jo. Aha. Tady jsme pokračovali, klubíčky, tohle. S kým jsi byl na tý dovolený, jako s rodičema? Kamo, to jsem jo. Nebyl jsem tam s rodičima, jakoby bylo navíc dovolených, ale ne, že navíc jsem jako vždycky s nima spal. S kým jsi byl na tý dovolený? Na jaký? Kde jsi zrovna? Na týhle jakoby s rodičema, ale stalo se tohle navíc dovolených, že jsem jakoby byl prostě na i když jsi byl sám třeba. Dobrý. Sám jsem tam nejel. A s kým jsi byl třeba? A počkej, já se zeptám, aby jsme tě nedostávali do rohu. Dostáváte mě do rohu a jsem uprostřed. Já se tě chci zeptat. Jestli se to stalo jenom jednou přes ten Tinder. Jo. Že jsi se i vyspal s holkou. Jo. Jinak jsi se třeba přes Tinder s někým napsal jo. A sešel, jo? No jo, a fakt několikrát se mi stalo. Fakt, jako že jsi jako vždycky nebyl. I don't want to. I don't want to, not so beautiful. Not smiling, not funny, my friend. Stop smiling. To je jak indický Číňan. To vypadá jak gáčo. No. Dobrý, tak jo, tak dík. Třeba. Eriko. Řeknu příklad, čo, poslouchejte. Ty modřený zítra. Na jeho mi oklepá ty chlupy z toho psa. Yes. No, hele. Třeba teď v lednu jsme byli na Malorce. Mm-hmm. A tam jsme si taky jakoby byli jakoby na Tinderu a tam jsem byl právě s Veňou, s Karin a s Káťou. Jo, také ve čtyřech jsme tam byli. No a tam jsme taky takhle potkali třeba na Tinderu, až tam byli nějaký jako Němci, nebo co to bylo, nebo Američani. Američani v Německu, co byli. Takže proto. No a to byly třeba jakoby týpci a šli jsme s nima jakoby třeba do klubu. A to jsem zrovna teda nesnámil já, ale jakoby holky. Vlastně s ne, s nima a holky. Ne. Čukal tam vůbec někdo? Ty, čukal tady někdo? Vám party. Čukat? Ty čukal? Jo, jo. Bang, bang. Hej, ty seš špíňák. Ty seš hnusák. Je. Boha, nemůžu. Uděj to ještě jedno, co jsi udělal. Já nevím, o čem mluvíte. Hej. Ale my jsme tohle někde slyšeli, že jo? Co? Já jsem slyšel jako příběh. Že jo? On totiž jo. Jo, už vím. Kámoš spal, můj jeden z bývalých DJů, tak jsme byli v klubu, hráli jsme na kladně
na Poldovce a byly tam dvě kamarádky, jedna se mi líbila, druhá se líbila tomu DJovi a já jsem s tou jednou se už trošku znal, nějak prostě, a bylo, je to fakt jako třeba 8 let dozadu, a nebo 7 let nějak tak fakt dlouho. A prostě byl znáte dlouho? Docela. No a byl to mejden jako prase a šli jsme někam pak na byt k nám a já jsem šel s tou svojí normálně jako všechno pohoda. Jak jako pohoda? Jako jsme prostě ťukali. A jak jako ťukali? Počkej. A já přijdu, že jsme bydleli spolu na bytě. S tím DJ. A já přijdu za ním. A ptám se ho. Jestli jí... More, to nikdo nerozumí, co říkáš. A Fred říká, kámo, že to nešlo. Ona mi chtěla udělat čaj. A jak jsme byli v tom klubu, tak já jsem jí neslyšel, mluvím, že tam hrál nahlas hudba, ale ona na mě ráno. Daj ty taj, jako daj se čaj. A říkám, a co? To je f***. Nesmíjou se ani trochu. Čo? No. Co mě je ze mě nedostaneš. Nic, ani trochu. Ze mě nedostaneš, Mícha. A jen trochu. Když jsem mu to říkal poprvý, frér umíral z píky. Chápeš, že ti tohle stane, že ti řekne frér, že já jsem jí v klubu neslyšel. Ona tebe taky ne. Ona jeho taky ne, ne. Hrozně černý. Ne. Já nevím. Protože se na to koukají poprvý, my máme rádi hrozně černý humor, ale jsme nejvíc normální lidi. Sorry. Možná mega proto my máme černý humor. Mega chilleři. Takže, možná radši změníme téma už. Takže jsme přišli na to, nebo docílili jsme toho, že Tinder je na ťukání. Přesně. Nesmíš zvonit, to je základ. Ty neťukej, neťukej. Přestaň ťukat, blbče. Je tam kocourní, okej. Ani u tebe mě nedostaneš. Říkali, neťukej, neťukej, tam kocourním, okej. Nemůžem, ne, nesmíme. No, takže Tinder je normální aplikace. Na ochia. Jo, na ochia, to si říkáte s bábou. Yes. Cizinky, vadí vám, nebo vadilo by vám, kdybyste byli s cizinkou a zároveň, co kdyby vaše holka žila v jiný zemi, což znamená, že by byla cizinka? Tak se ještě podíval. Že by byla cizinka. No? No a co kdyby žila prostě třeba já v Polsku? Žiju. Já s cizinkou žiju, ale není z ciziny. No tak ty jsi Češka. Tak to není cizinka. Cizinka, že jo? Prehe. Prehe, já taky jednou no, byl prostě s jednou cizinkou. Akorát nebyla nikdy ani v cizině. A nejdám na zličině. Jo. Byla jakože z jiný tý Prahy. Nehle, čum. No, řekni. A nejde jenom o to, kde žila, ale třeba jaký má návyky, kámo, jestli náboženství a různý tady ty věci. Že jsi bude z Marzu, nebo třeba kyslík třeba. To nemůže být, že nejsou z Venuše. Tak to je hrozný tohle. Kámo, tohle nomé je dost podobný tomu, když jsme byli zúlený. No. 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 Takže jsme ne, se jako neviděli. Ne, že bychom jako dlouho neviděli. Jako jsme předtím jsme jako nebyli, že jo, ale teoreticky. Dík, úplně napastnej, dík. To mám bramburky za rohem. No, tak řekni, že jo, příběh. Děkuju. Jakej? Tak cizinky, že jo. No, já nemám cizinku, že jo? Já jsem si uvědomil, že ona není cizinka teďko. To je normálně Lenka Nováková. Lenka je moje mamka. Ale ne, Nováková. To je jedno. Ne, tak jako, já bych určitě nezvládl cizinku. Proč? Neumím anglicky, ne, já nevím. Ne. Tak představ si, že s frajerkou bydlí daleko. No a co by byla cizinka a žila v Čechách? No, jako to není cizinka, ne, pak. Proč ne? Však čum potkáš. Tak co je cizinka pro tebe? Koukej, jedeš na dovolenou. Ta jsi nenarodila, no, ne? No koukej, jo? Ne, ale klidně, jedeš na dovolenou do Španělska, tam jí potkáš a řekneš, že je to bomba, pojď se mnou, přestěhuje se s tobou rovnou do Česka. Tak je cizinka, která se přestěhovala do Česka. No víš, co já si myslím? Já, promiň, že tě nenechám to mluvit, ale já jenom chci říct, že v češtině, třeba čeština je tak krásný jazyk, že dokážeš tomu člověku vyslovit to, co fakt jako cítíš a myslíš si. Ale angličtina je tak simple, kámo, že ty vlastně řekneš něco, ale není to tak silný, jak by si ty chtěl. A myslím si, že to, když něco někomu chceš říct, jako ty ženský, takže to nevyzní tak, jak ty by si chtěl. Já s tím nesouhlasím.
Já s tím souhlasím. Já ne. Fakt? Já ne, protože já jsem měl jakoby cizinku a můj nejlepší vztah byl cizinku. A ty I love cizinku. You. Ale počkej, a ona, hej, tam to mi úplně všechno. Bracho, tyhle vědřeš lásku takhle. Hele, nechte toho. Nikdy jsem tě neviděl se mazlit. Ani... Tak budu se před tebou tam co mazlit. A ne, jak už uděláš? Jako ňuníky, no. Tohle dělají kočky, ne já. Jdeš to chlahej. Babče! Nikdy si neudělal mali se svojí holkou vedle nás tuťu ňuňu. Jakože. A nebo nunísek. Tak to je jo teda. Kdy? Třeba, jako teď to si... nebudu tady rozebírat. Ale tak to rozebírat. Tady když jsme byli třeba u Erička na baráku. No tak tam to bylo spíš jako tuli-tuli. No jako... a co to jako, a co ty si myslel? No nunísek. A co je nunísek? A nebo on měl nunu. Jo. A co to jako je? Nunu kluk a nunu holka. Blbci. Nunu kluk. Nunu holka. To je idioti. Nunu. Ty jsi byl z***. Ty jsi řekl ty? Nunu kluku. Hej, nunu kluk, hej. Nunu kluka, nunu kluk. No. Nunu pár. Já jsem si tím 100% jistý, že nedokážeš říct. No tak já jsem si na 100% jistý, že to není pravda. Co? To, co říkáš. Ty se mnou souhlasíš? Nunu souhlas, protože... No, to ne... Nunu 2-1. Ne... to je... 2-1. 2-1 pro nunáky. Řekni, nuna ne. No ne, normálně můžeš i anglicky. Můžeš anglicky no mé vyjádřit, tak čím díl spolu tak řekni mi něco, vyjádři mi něco fakt. Nemůžu ti nic vyjádřovat anglicky. Anglicky to vyjádřím. Tak počkej, prostě tak mi aspoň v angličtině vyjádři. Počkej, vyjádři mi v angličtině to, jak mi nevyjádříš nic silného. V angličtině. No. No a takhle to přesně v té angličtině. Složitý výklad lásky. Jo, ale kamo, vy si děláte zbytečně složitý život, tak ho zjednodušte. Je to. Já řekni prostě, honey, love ya. A to je... A frajka, YouTube. Ale ne. A ty... YouTube? Dick Ambray, jo, ta kapela je skvělá. Yeah, I love that band. Ale ne. Band, two. Two, two band, no, one band, YouTube. Anglická láska, more. To je právě to. Ne, nechápete to. Tak dobře, počkej, dobře. Tak aspoň dej dvě za mnou. Nebudeš si dávat dvě. Hej, on docela do tebe jede. Mega. Myslíš, že má klobouk, že ho to uchrání před tím, před na hlavu věcí. No, okay. Takže no, prostě no, jde to i anglicky a jde to výborně a bylo to bomba. Wow. A fakt ne, jakože fakt to myslím vážně. Hele. On, najdeš si totiž slovíčka, víš, čím více bavíš, tak ti si najdeš slovíčka a ty to a nechceš říkat každý stejně. Tak tohle nevím, to je. Tak ty úplně radost, že jsi našel slovíčku, který můžeš vyjádřit něco, co si chtěl říct. A to říct ne, že hledáš ve slovníku. No a jaký? Si vymyslíš svoje, ne? No ne, tak přemýšlíš na tím. Brinko pumpáka. A ona, já tebe taky. Chápeš? Eriku, mám pravdu. Ne, nemáte pravdu, to je kde, čum, to je kde bys poučoval. Jak je, čum, poslouchej, babče. To je jak kdybys poučoval někoho. Kdyby tě poučoval někdo, když nemá říčák. To je stejný. Ale já jsem měl taky frajerku, kterou jsem mluvil anglicky. No, ale krátko, jak dlouho? Jako já nevím. Krátko, měl jsem 50 cm. Jako měsíc. No jako. Právě, to je, když jedeš jako spolu jezdec někde. Není. Yeah. To se nepočítá, to byl měsíc, neměl jsi tam emoce, nebo to tak velký. Kámo, ty jsi s ní tam byl jenom kvůli tomu, že tam nikdo jiný nebyl. Jo. Kecáš. Co kecáš? Ne, já si dělám. Ale prostě já to tak mám, kámo. No tak chceš to máš ty, jak ležím, důležitý, jak to je, že jo? A takhle to není. Ale to nemusí být tak, jak to ty říkáš. No to není, ale není ani jedna, ale... potom je věc, není jako, jakože je to možný. Já si myslím, že vy nemáte ani jeden pravdu a že jí mám já. A řekni, a jaký máš ty názor. Že má pravdu on. Ne, ale tak jako... vy dva jste to nezažili, tak nevíte, že jo? Já jsem žil s cizinkou. 12 let na Antarktidě s tušákem. Prej, buhu. Nedokážeš vyjádřit, nedokážeš se vyjádřit. Ale dokážeš. Ne, počkej. Kamo, když jsem to zažil. Počkej. No, nebudu na nic čekat. Nedokážeš se. Nedokážeš se angličtině vyjádřit tak dobře, jak v češtině. Hele, víš, jak... to je pravda, no, to souhlasím, no, ale to o tom mluvíme. Ale zároveň dokážeš vyjádřit ty city i anglicky. Dokážeš. Víš, jak já mluvím s frajerkou, když s ní chodím?
Jo, no. Řekni třeba, řekni. Řekni. Až on to řekne anglicky. Ne, ty. Jo, tak on to musí přeložit, až dej dvě ty to věty, řekneš. Dej dvě věty a já je dám pak taky. Nechci dávat. Tak dej ty dvě věty a dám čtyři věty. Řekni, jak jsi říkal třeba večer, než jste šli spát. Jo. Nebudu vám nic říkat, to říkám jiné vám, blbci. Tak nám to jenom poukáš. Nebudu vám nic ukazovat. No tak já vám taky nemůžu říct, taky říkám jenom. Hej, okrádáte lidi úplně o věci. O čas, jo. No YouTube. Ty, který chtějí vědět. Nechtějí ty vědět. Ne, soukromí. Nechcete chipsy? Takže jí řekneš, Nunu, come to bed. Do komentářů napište, kdo chcete chipsy a napište tam, ne, adresu napište, ať toho nikdo nezneužije, More. Ale mám pro vás chipsy, když tak. Eržo, on to nechce říct. Nechci. Takže ty řekni, jaký slova říkáš v češtině. Protože já to říkám taky jenom svojí holce, takže. No, tak to neřeknem, no. Tak, a říkali jste si darling? Jako kabaret? Říkali jste si darling nebo ne? Ne, říkal jsem žádný darling. On říkal si sweetie. On jí řekne darling a ona kabaret. Na vás. Já jenom se snažím dostat k té pointě toho. A jaká je pointa? To, že to prostě je složitý. Jak řekl, jak já mluvím s buchtama, no. Se slečama, tak... Jak on ukáže tu svoji pravou tvář, a pak jí zahodí. Hej, vlastně je kamera tady. Zapomeňte na to. Ale to, tak prostě to, jak s nima mluvím, to prostě neřeknu tak dobře anglicky. Jedině se slovníkem. A s nějakým učitelem, s kterým budu přes Skype. Hele, jakože na začátku asi ne, ale fakt, když žiješ delší dobu tam, tak fakt ty se učíš jako nový slovíčka, který jakože... Jo, I love you to the moon and back. Ale, ne. Jsi to poprvý řekl. Kazíš mi moji lásku. Omlouvám se. Love you to the moon and back, jsem fakt teď myslel vážně. To je nová fráze. Nová fráze. Víš, radši na wafle, ty správně. Chcete chipsy ani trošku? Ne. Tak prosím tě. No. Teďkon se jdem bavit teda o tom, jaký názor na to máš. To jako jsme docela po dlouhý době. No. Jako na ty... Nevím, to zjistíme. Ale jakože ještě jsme v pohodě. Tak co, ty bys byl s Cizinkou, ty jsi byl s Cizinkou. Jo, mega, to byla bomba. Ještě pojďme tady to dořešit. Jo, pojďme tohle dořešit. Jo, byl a já bych byl mega rád, jakože bavit se anglicky je krutý ve vztahu. Mě to třeba líbilo, bavilo mě to prostě. No a za ten celý rok mě to neomrzelo. Můžeš se zeptat? Ne, neptej se na nic. Ne. No, ale co říkali? Říkala, pak mi harder. Se zeptat. Říkala, pak mi harder. A ty open your legs, I'm gonna f*** with this. I'm gonna stick it right into you. Right? Jo, no. Nebudu si to ještě psát, protože... Right into you. Ne, asi. Napíšu ti tam dopis a pak začneme. Ty by si byl s... Protože ty vždycky mě říkáš, že se stydíš mluvit anglicky. Yes. A byl by si s frajerkou? Hell no. Jako pak ne. I... You know... No. I don't think so. Nebyl teda. No, because... Jakuba mluví anglicky. Někam. Ten největší král. No, pojď. Because I can't tell them what I want to tell. Because the language barrier. So that's why I will... Takže kdyby se ti holka totálně líbila, byla dělo, byla 10 z 10. Hell no. Ale mluvila anglicky, aby si s ní no man, nešel. Man. You hear me? Hell no, man. A ty, babče, nechně. Hey, what about you? Tell us. Share your story with us. I can say I think. Sorry, I don't understand. I speak English really well. I was living 10 years in England. In Liverpool. And Liverpool. I wouldn't. No. Because the same thing like what I said before, you know, I couldn't explain myself like I won. And I think I think I can speak good English, but I wouldn't do it. Yeah. No. Jak vždycky ani začnu mluvit, jak tebe to stopuje.
Prostě bych to nedal z toho důvodu, že se nedokážu tak vyjádřit k té holce, jak, jak to. Yes, yes. Ale jak říkáš, kámo, nemám s tím takovou zkušenost, takže... Yeah, agree. Play Viagry. Ne, I agree. Je, fakt, jo. Fakt, Eriko, vážně. Ne. Yes. Don't listen to him. OK. OK. Next. Next episode. Snoop Dogg, tak to dělá. He's the motherfucker, dude. Hele, díky všem, že jste koukali na tuhle poloviční anglickou epizodu, byla trochu zahraničí. Thank you for your support, thank you for your share, and tag us into your story, and hashtag free lives matter, and I'm just happy to be here with these people, because... so much good energy and I can feel the vibe, you know, and more mluvíš jak ten člověk, mluvíš tak, we share our knowledge, you know, and we push each other causing this push out of chair into cunt to co do to to ne jo může být. Yeah. So. Ale ne count, ale to je spočítat. Count. So. Thank you and buy tickets for a show and follow us on Instagram and follow us on TikTok, YouTube, Hero and Instagram and stay in touch and keep working and keep grinding. Hey, keep working hard, my friend. And yeah. Tak se mějte hezky. Bye. Oh, hey. See you later, alligator. Světový mír. World peace. A prosím tě, přečti si ten návod a pošli mi to normálně hotový, jak je to napsaný v tom návodu. A byl tam žlutej dolar, ne? Žlutej dolar v překladu znamená, že z toho videa vydáš přesně 0 korun. Byly tam nevypípaný slova. A já říkám, hele, sorry, já už to dělám, já si to dodělám sám, já už ti to nebudu ani zpátky posílat, najdu si na to někoho jiného, blablabla. Jako bál bych se pro tebe pracovat. Jo, no. Ale ne, jako vážně. No, tak kámo, jako podívej se, jaký ty se. Ale hlavně nejseš empatický vůbec, takže... Můžete se uklidnit, aby normální. Ne. Ale já se těším, kdyby přijde sedmistránkový ten, jak se mám chovat čilzolku. Rarita mezi holkama je za mě, když nemá sociální sítě. Jo. Já jsem také poznal 3 holky a všechny 3 jsou extrémně hodní a dobrý lidi. Mhm. Tak jsme si psali přes telefon, normálně zprávy, co jsem nedělal třeba od 12 let. A... Pak jsem zjistil, že má frajera, že jo? Proto mi nedala Instagram. No mi dej ten Instagram. To mi ho dal, tam s frajerem fotky, ne? A byla hezká aspoň. A poslední téma, co tam máme, tak je ten Sergej. Sergej! S Kubienkou. Ne, sranda. Za mě... Já jsem viděl vyjádření Sergeje. No ale ty komenty koukali, třeba pod tím. Já jsem neviděl nic. Moje může být tvrdý rapper, prodá druhý, může být teplej, kámo. Ale jako pro oba dva podle mě nejlepší promo. Hele, jo, to jsem chtěl říct. No pro Tadeáše jednoznačně. Třeba v době, kdy jako ještě nebyl vůbec známý, bylo AK, byl dělal Pouliční ekonomickou 2, tak já znal jeho celý album na paměť. Já jsem byl jeden z prvních, když ho tady v Praze nikdo neznal, tak já jsem kulkům vyloženě vnucoval jeho tracky, protože říkám, tady ten bude velký, to bude bomba. Já bych asi nezatratil interpreta. Kvůli tomu, že by si zjistil, že AK. Se mně hrozně líbí Honza Bendík s Lukášem. Jo, jsou skvělý. Viděl jsi někde se líbat? Kámo, nikdy. Já jsem ani neviděl jednou se držet za ruku. Jo, ani jednou. Víš co? Jsou spolu 10 let, kámo.